Patricia Polanská, Anna Slováková nakonec bohužel tady na turnaji v Praze končí. Jak zápas vypadal vaším pohledem? To změla jsi? Že mi přehráli tady na turnaji i co bys povedala o meči. Tak já myslím, že jsme dneska hráli o hodně líp než včera. Holky hrajou dobře, hlavně teda Miri je hodně dobrá deblistka. Mandy zase odzadu dneska hodně slušně servírovala. Povedaj o meču. No, náš mecz był dzisiaj lepszy niż wczoraj, no ale niestety się nie udało, no ale właśnie razem pewnie już się pokonamy. Żeśmy dneska hrali líp než včera, ale nie wyszło to a prohráliśmy dneska. Vstup do zápasu jste neměli vůbec špatný, hned v úvodním gamu jste dokázali soupeřky breaknout. Škoda jen, že ten break nezůstal, nebo zůstal bez potvrzení. Rozuměla jsi? Že my hned vyhráli breaka v prvním gamu, no i pak jsme to přehráli a neudrželi to. No, tam vlastně 1-0, vyhráli jsme to Snow White, pak Patty servírovala, tam si střihla nějaké debly, byl to začátek, než se rozehrála. Takže tak, povedaj. No tak, no zagrałam te dwa double outy, no i właśnie później one to wykorzystały, te szanse, że my nie wykorzystałyśmy tej szansy. No, że hrala hned właśnie dwa double fauly, a pak już ten game był bez szanse. Pokud se nebyla to tak stejná situace, přišla i za stavu 2-2, akorát, že tam už ten break byl potvrzen. Co se potom stalo, proč jste nedotáhli ten set do vítězného konce? Vlastně tam bylo 4-2, tam šla Wendy na servis, ta hodně slušně zaservírovala 4-3, já jsem se tam taky střihla jednoho debla 4-4, pak jsme tam blbě vlastně zahráli na Miri servis a pak vlastně Patty už to nějak nedala na těch 5-5, tam myslím holky zahrály dobře, dvakrát přeběhly, takže tak. No to si pověděla, že všechno. To jsem řekla já. Co si myslíte o tom druhém setu, to byla velká přetahovaná? I co bys povedala o druhém setu, že to bylo také v rovnováze. Tam to vlastně bylo, že jsme se pořád tak nějak tahali. Já jsem si pak prohrála svůj servis na 2-4 a to bych řekla, že asi byl takový nějaký klíčový game druhého setu. Povedaj. No tož tak uvážím, nemám co povědět. Že si myslí to samé. Říkali jste, že váš výkon byl lepší než předtím, nicméně bylo něco, co by ještě chtělo zlepšit? No, že jsme povedali, rozuměla jsi? Tak určitě holky, nebo teda hlavně Wendy dneska o hodně líp servírovala než my. A to myslím, že asi tak nějak víceméně rozhodlo, že nás vždycky breakli a pak přes Wendy servis si to tak nějak udrželi. No tož... Lepiej z tyłu mogłyśmy zagrać, no ale wszystko dobrze było. Właśnie ten serwis tam jej to tak pokazał, że nie mogłyśmy coś zrobić. Że jsme dneska hráli o hodně líp, ale že vlastně asi by taky řekla, že ten servis, že vždycky Wendy to tam spadlo vlastně, když potřebovala. Asi se vás nemá cenu ptát, jestli spolu dál někam pojedete, protože si sedíte, což je vidět na první pohled. Nicméně máte nějaký turnaj naplánovaný? No, že se spolu dobře rozumíme, jestli spolu budeme hrát nastupného turnýra, tak určitě, my si hodně rozumíme, takže myslím, že když nějaký turnaj budeme spolu, tak si určitě zahrajeme. No, mám nadějí, že jak znovu budeme na jednom turnaji, to zahráme razem. Že jak budeme na jednom turnaji, tak zahrajeme spolu.